Dobré ráno, kolegyně a kolegové. Doufám, že mě slyšíte. Tak dneska budeme pokračovat v povídání o lepce, a budeme pokračovat tam, kde jste skončili posledně s profesorem Kachlíkem. Já se omlouvám, ale můžu se zeptat ohledně svalu trupu? No, povědějte. vůbec existuje nějaký rozdíl mezi anteflexe trupu a anteflexe patře? Protože já jsem z toho zmatla, Jeden sval dělá anteflexe patře a druhý dělá anteflexe trupu, ale zároveň dělá latereflexe patře. Jestli je v tom nějaký vůbec rozdíl? V podstatě anteflexe trupu nebo páteře je to samé, protože ten pohyb trupu je vlastně pohyb páteře. Čili, te, čili můžeme, můžete říct, že sval dělá anteflexe a páteře nebo lateroflexe a anteflexe trupu. Jo, ten pohyb je vlastně, se vykonává mezi obratly, mezi tové ploténky, mezi tové klouby. A je jedno, jestli mluvíme o pátež nebo o trupu. Děkuji moc. Krát. Jo, není nač. Když tak dotazy pak, jo, i jiné na konci. Takže. Probali jste s pojezdem kachlíky kosti lepky a pak očnici a nosní dutinu. Dneska budeme povídat o nějakých Zevních prostorech, já z tohle to nazdílím, ať to můžete vidět. Tak, kde mám tady? Ještě nám tady hodím, ať vidím, když budete něco psát. A. Moment, to je? tak, abych viděl, že něco přijde. Takže takové tři steření prostory, které jsou na lepce zvenku, jsou fossa temporalis, no, spánko jáma na laterální straně lepky. Pak je tady fossa infratemporalis, Goní fossa temporalis takhle prochází, fossa infratemporalis pod a jak název říká, je vlastně na spodní straně lepky. A pak nejhlubší místo, nebo nejmediálnější místo ve fossa infratemporalis je jako samostatně označené tady prostor fossa terigo Palatina. Jo. O všech třech těch fosách si něco řekneme. Jo. Tady máme teda fossa temporalis a fossa infratemporalis. Hranic mezi nimi je krista infratemporális na os, Spraví dále na dolní straně. Největšími strukturami, které se tady nacházejí, jsou žvýkací svaly, musculus temporalis, ten vyplňuje země na fossa temporalis. A musculi pterygoidii, medialis a lateralis, ty se nacházejí přímo ve fossa infratemporalis. Jo. Je to pak ještě tvářové tukové těleso, corpus adiposum buchce. To je takhle zase předu, mezi muskulus maseter a tady žvíkacími svaly. To je líp vidět na skutečném těle, než samozřejmě na lepce. Takže tady máme fossa temporalis, zeleně vyznačená. Je tady ten prostor na zevní straně lepky, je organiční, nebo šahá nahoru až po linea temporalis superior. Jo. Kaudálně je to crista infratemporalis, laterálně Arcus zygomaticus, na který se pak upína fascia temporalis. Ta sama začíná právě tady na té linea temporalis superior. Jo, mediálně samozřejmě tvoří kosti lební, skváma osis temporalis, tady vidíte os sfenoidále, částečně parietále. A ventrálně je to fascia temporalis osis zygomaticii zde. No, nemá žádné specifické. Aha, už okay. Specifické ohraničení, protože, když si vzpomenete na os temporále, tak s ní odstupuje procesus zigmaticus, který tváří arcozigmaticus. Takže na průřezu, řekněme, nebo pohledu se zhora, má ta fosa temporály trojuhelníkovitý tvar. Jo. jedna, jedna ramna tvoří arcozigmaticus, druhé tvoří tady kosti lepky a třetí tvoří tady os zygomatikum. Jo, to je takhle na laterální straně lepky. Jo. co můžeme najít uvnitř? Jo. na kosti je pterion, je to jeden z kermetických bodů, o tom budeme mluvit ještě tak za chvíličku. A hlavní prostor vyplňuje ho, tu fosu vyplňuje musculus temporalis. Musklus no, musculus temporalis má takový, takové vějí, že uspořádané ty vlákna. Budeme o tom mluvit. To znamená, že tady ty vepředu jsou orientovány víceméně kolmo, kdežto v podstatě ty, které jsou tady úplně nejdorzálněji, už jsou prakticky orientovány horizontálně. Protože musculus masseter, a, ah, pardon, temporalis se upírá na procesu z mandibulé, kde tady. No a je důležitý pro pohyby čelistní kloubu, Jo, díky tomu, že ty svaly nebo ty snobce mají různý směr, tak dokáže dělat několik různých pohybů, čili s tím kloubu. Jo. Inervace je z nervus mandibularis. Jo, motorická. Tak, pak tady můžeme vidět cévy, arteria temporalis profunda, anterior posterior, to jsou tady ty dvě, jsou větve, větvemi z arteria maxillaris. Je tady arteria temporalis media, tady z temporalis superficialis. Jsou tady nervy, jo, nervy temporales, senzitivní i motorické, jak jsem říkal, z nervus trigeminus, nervus mandibularis a již zmiňovaný corpus adiposum bukce, které by bylo přibližně tady v této části. Jo, je takhle zasnuté, právě jako mezi, mezi maseterem a tady v podstatě směrem pod arcus zygomaticus. mezi vlastně musculus, ja, musculus tady ten, a maseter, to je zde ožízlý, jo, čili někde tohle prostoru. Ramus zygomatico temporalis, nervus zygomatici, vystupuje pak tady z foramen zigmatico temporale. Jo, a vstupuje takhle zepředu do fossa senzitivní sensitivní Jo, Tady pak ještě takový schematický obrázek, jo, čili fossa vyplňuje tady ten prostor. Vidíte tady, že jsou větve, které běží z povrchu temporalis superficialis, itala temporalis media. Tady naopak tyhle ty dvě jsou pod tím svalem muskuly uh, arterie temporales profundé. tady vidíte, jak jsem říkal, že to má takový tvar. Hlede to je už musculus temporalis. Tady opět sval jo, na průřezu CV nervy. Avriculo temporalis a jeho větvení Tady asi nerví temporales. Všechno jsou to větve z nervus mandibularis. Jo. tady pak vidíte je krista infratemporalis, která právě odděluje fosu temporalis a fosu infratemporalis. tady na té kosti. Tak. Fosa temporalis. Jo. Je to taková z těch jednodušších, Jednodušší prostor na ty lep, na lepce, ale je potřeba vědět, jo, že tam jsou nějaké svaly, cévy, nervy. Jo. Tady je to celkem lehké, všechny nervy, které tady jsou, v podstatě jsou větvemi z nervus trigeminus, jo, mandibularis, jo, tady kousek, ten zigmatico temporalis, je z nervus maxillaris, ale prostě většina tady těch struktur nebo i nervů, nervus mandibularis. Tak postoupíme dál, teda respektive chcete se zeptat něco k fossa temporalis? Nebo je to všechno jasné? Řekl bych, že asi jo, tak říkám, to není nějaká složitost. Tak druhá už složitější struktura je fossa infratemporalis, podspánková jáma. Jo. Tady máme výměnované ohraničení kraniálně, nebo možná lépe řečeno se zhora. Ohraničuje facies infratemporalis osis sonidalis v podstatě až po infra infratemporalis, a os temporale kváma osis temporalis. Laterálně, to samozřejmě není vidět na našem obrázku, je mandibula, ramus mandibulae. Mediálně, procesu Strigdeus lamina lateralis a procesu pyramidalis, asi to který tady vidět není. Ventrálně pak tuber maxilé, jo, dorzálně a směrem dolů. Ten prostor není nijak při, při, při jako konkrétně ohraničen, jo, přestupuje nebo prostupuje volně do dalších prostor. Spácium prestiloideum. Tady pak vidíme pohled Zespoda je takový nepravidelný prostor, tedy v té přední části relativně úzký, jo, mezi ramus mandibulae a procesus trigudeus. Tady pak trošku zasahuje víc mediálně, protože samozřejmě jo, do něj ústí foramen ovale, foramen spinozum, tady foramen lacerum jo, a další menší otvůrky. Naopak kanalis caroticus a Fossa regularis už jsou retrostil, retro tady potřebuji čili končí to někde tady. Samozřejmě tady čelistní kloub taky mimo fossa infra temporalis, nicméně tady máme fissura tympano squamosa, a pak je tak tady do ní vložené, někde tady, to kousek vidět, na skutečné lepce mnohem líp, kousek os petrozum, tady tam fissura tympano uh, Mastoidea, Petro tympanica a Petroskova moza a tam právě vstupuje Choda Tympanic, která opět vstupuje do Fossa Infratemporalis. Jo, samozřejmě na takovém obrázku to není úplně dobře vidět. Jo, čili ohraničení, tady asi vidíme. Pacient Infratemporalis, Osis Senidalis a Squama, Skvamoza, Osis Temporalis, Procesus Sedající lamin lateralis, tady je tuber maxilé. Tady by byla mandibula, ramus, jak jsme si řekli. Tady by pak bylo styloidní septum. Sval je fascie, která začíná procesu styloideus. Jak jsme si řekli směrem dolů, čili k nám. Z na, našeho pohledu ohraničení není. Tak, do fossa infratemporalis, ústí velká spousta otvorů z různých směrů. se zhora jsou to foramen ovále, foramen spinózum, foramen petrózum, no pokud je přítomno, a foramen lacerum. Laterálně je foramen mandibule, to se nachází na vnitřní ploše ramus mandibule a je to vlastně vstup do mandibuly. Mediálně fissura pterygo maxillaris, tady ta. A tady fissura petro tympanica jsem zapomněl opravit, má být taky ze jo, protože někde tady. Takže ještě musím opravit, než vám to postnu. A ventrálně jsou foramina alveolaria, tady na zadní ploše tuber maxillae pro inervaci zubů. Jo, řekli kávdálně a dorzálně spácium, prestylideoum, čili struktury, které přicházejí, běží takhle šikmo z zádu směrem nahoru, zejména axteria maxillaris. Čemu nám slouží tady ty otvůrky? Foramen ovale, tudy se nám dostává do fossa infratemporalis nervus mandibularis. Skuse spinosum spinosum naopak fusu infratemporalis opouští směrem do lebky arteria meninga media a taky ramus meningeus nervus mandibularis. Farmen petrosum, tudy nám přichází nervus petrosus minor, pokud je přítomno, farmen lacerum, opět nervus petrosus minor, jo, pokud teda prostupuje skrze farmen lacerum. Farmen mandibulé, do něj vstupuje z fossa infratemporalis eh, nervus alvolaris inferior a arteria alvolária, alvolaris inferiora. Naopak mediálně máme tady fissura petrigo maxillaris skrze tady tu fissuru. mám arteria maxillaris, která ve fossa infratemporalis postupuje dál tady do fossa pterigo palatina. Jo, fissura petra tympanica, má být tady teda jako pátá, tady v tom řádku. Tady nám do fossa infratemporalis vstupuje chorda tympany, která vede parasympatikus pro podčelistní a podjezykovou žlázu a taky vede, vede chuťové podněty z předních dvou, dvou třetin jazyka. čili chuťová a parasympatická složka. Farmina avalaria slouží pak pro vstup cév a nervů, které zásobují horní zuby. Tak, postuneme se dál. Největší strukturou, největšími strukturami, které můžete vidět ve fossa infratemporalis, jsou řídíkací svaly muskulí pterygoidei, lateralis a medialis. Tady vidíte na obrázku, že každý z nich má dvě hlavy. Jo, lateralis je pak uložený takhle, v podstatě horizontálně. Začíná na tuber maxillae a na os sphenoidale. pterygoidis medialis pak začíná od procesu s a z fossa pterygoidea. Jo, úpony na mandibulu. Trigurus medialis na tuberstas trigura na mediální straně angulus mandibule, z lateralis tady do fossa ufová pterygoidea pod kondylem mandibuly a skrze kloubní pozor se taky upíná, se upínají do discus articularis a vytahuje jej ventrálně. Budeme mluvit o čelistním kloubu později, nebo řekněme druhé polovině přednášky. Tady pak vidíte, musculus, muskulus buccinator, jo, vážový sval. Tady naopak, tady ten takový kousek malý, je muskulus uh, constrictor pharyngis superior, superior, čili horní směrač pharyngu. A tady tahle ta bílá struktura, velice důležitá a velice oblíbená, je takzvané rafe buco faringa nebo ligamentum terigo mandibulare. Jo, použít obojí. A krom toho, že je to hranice mezi musculus buccinator a musculus constrictor pharyngis superior, je to v podstatě původní hranice, kde byla tzv. oro pharyngeální membrána ve membránálním fetálním vývoji. Jo, tahle ta membrána v podstatě oddělovala jo, původní nebo primitivní, řekněme, ústní dutinu, stomodeum, Tá vznikla zvenku a tady přední střevo, které vzniká z endodermu, čili z vnitřní zárdeční vrstvy. Pak dojde k perforaci a to je vlastně tady ten otvor nebo ten průchod, který nám zbyde, tomu říkáme istmus faucium, budeme o tom mluvit, až budeme mít trávicí systém. Jo? Čili tady to rafé nebo to ligamentum, důležité jednak kvůli těm svalům nyní, a vlastně, jak říkám, je to vlastně původní hranice mezi části tady která vznikla z ektodermu, z povrchové části, no povrchové vrství, a z entodermu přední střevo. Jo, čili muskuly vyplňují fossa infratemporalis, jo, inervace zase nervus mandibularis. Platí to pro všechny žvíkací svaly. jsem to radši napsal, ať se a se nepletete v nějakém tom té vý, výslovnosti. Takže to je tady ta struktura. Jak říkám, velice oblíbená do testu. Tak, tady pak máme pohled ze zadu. opět, pterigoidus lateralis. Vidíte, krom toho, že běží horizontálně zpět do zádu, oba pterigoidei, běží zároveň šikmo, mediolaterálně, jo, což se zase projeví při pohybech čelisti do strany. Pak tady máte, jo, tady vidíme kousek, chrupavčitou část eusachovy trubice, která končí v nazofaringu. A tady vidíte i vyústění nervus mandibularis, nebo výstup nervus mandibularis z farmen ovále a jeho hlavní větvení, Tady je nervus lingualis, tady je nervus alvolaris inferior a tady je nervus auriculo-temporalis. Ten vytváří typické očko, tady je to hezky vidět, kolem arteria meningea media. Jo, to je taková dvojice, očko kolem meningea media, takže když víte, nebo poznáte jednu z nich, tak poznáte tím pádem i tu druhou. A i když si nejste jistí, tak tohle je taková typická typický znak, podle kterých můžete obě struktury poznat jo, na preparátu. Tady pak ještě můžete vidět, není to úplně ideálně, tady takové kouličku. Tady to je ganglion otikum. Je to parasmatické ganglion a je uloženo na vnitřní ploše, nebo zavěšeno na vnitřní ploše kmene nervus mandibularis. Jo. Je to velice blbě, se to ukazuje na skutečném těle, Protože my samozřejmě koukáme tady ze strany, ano, je to vlastně na té straně, která je odvrácená, takže ne vždycky to dá ukázat. Jo, tady je to ale hezky na obrázku vidět. Nicméně musíte vidět, kde to ganglion je uloženo. Jo, nic nebojte, o gangliích budeme mluvit někdy v březnu. Víc, než, než by se vám líbilo. Zatím jenom vědět, že tam je. Tak, dobře. Jo, opět tady vidíme diskus articularis, tohle to je karotis, arteria karotis interna. Tak, něco víc k obsahu fossa infratemporalis. Jo? Že řekli jsme si, že tam jsou ty dva svaly, muskuly trigodei, medialis lateralis, pak se může říct, že tam je musculus temporalis jeho úpon, jo. jedna část, protože musculus temporalis se upírá na procesus koronoideus mandibulae, já v podstatě jak na jeho zevní a přední plochu, tak i jeho vnitřní plochu, takže vlastně ten kousek, který je na vnitřní plochu, se řadí, že se nachází fossa infratemporalis. Jo. Ale je to skutečně malinký kousek, jo, kdežto tady ty svaly, dva, jsou v podstatě celé uloženy uvnitř. Jo. Ptigurus medialis, jo, tady lateralis je od žízlí. Pak je tady arteria maxillaris, zemnej pars pterigoda, to je druhá část, která běží mezi muskuly pterygoidejí a její větve, například meningia media tady, alvolaris inferior, jo, jsou taky v podstatě případně i zmiňované arterie temporales profundé, a nějaké tam tomu menší větevky, jo, alvolaris posteriores a tak dále. Jo. Čili zatím vidět, že je to maxillaris a její větve, pak je tady plexus trigdeus, je to žilní pleteň, v podstatě nahrazuje jo, tady ty spoustu těch žil. Pak teď například do vena maxillaris. Je tady nervus mandibularis a jeho větve. Tady vidíte všechny čtyři hlavní větve nervus mandibularis. Nervus bucalis, nervus lingualis, nervus alvolaris inferior od Žízlí. Tady je nervus auriculotemporalis s očkem kolem meningia media, tady pak běží na zevní plochu spánkové krajiny. Jo? Takových detailů, které úplně nejsou ve fossa infatemporalis. Tady si můžete všimnout ganglion submandibulare, to se dá vidět. A tady je nervus milohoideus, je to větev z Nervus Allelaris Inferior, pro inervaci musculus mylohrydeus a musculus digastricus venter anterior. Jo? Je zmiňované ganglion oticum, které ale tady na obrázku není vidět, protože jsme si řekli, že tady z, z vnitřní strany nervus mandibularis. Nervus Petrosus Minor, ten vstupuje a končí v ganglion oticum. Jo? Čili opět tady z našeho pohledu vidět není. Horda tympany ale vidět je. Je to tady ten malinký kousek, jo, co běží ze zádu a připojuje se do nervus lingualis. takže parasympatikus a chuť. které se tady odpojují nebo připojují podle toho, kterým směrem to vede. Jo. Je to typický, takhle vidět hezky zádu s takým obloukem připojí většinou ta chorda. To se dá celkem hezky poznat na preparátu. Jo. Zmiňované cévy a nervy pro zuby, teda pro zadní, zadní horní zuby. A opět naše oblíbené korpus adipózum buchce vychátý, který by bylo právě tady zasunuté mezi musculus bukcinátor a právě vlastně ramus mandibule, svaly, které jsou na ramus mandibule, čili někde tady v tom prostoru. No, takže pro tohle všechno byste samozřejmě měli vědět. Zjednodušená forma, co je fossa infratemporalis, musculi pterygoidei, maxillaris, její větve, nervus mandibularis, jeho větve. No, samozřejmě nejspíš by přijde řeč na nějaké to větvení základní, ale když si nebudete úplně vůbec nic schopni vzpomenout, tak aspoň tady ten základ, tyhle ty tři věci muscle ptericoidei, arteria maxillaris, nervus mandibularis. Jo, všechno to tady docela nadspané na sebe uvidíte o, na letní pitevně nej, později, jak tam vypadá. Samozřejmě to už budete muset nejenom umět ty struktury, ale je i poznat. Na skutečné fose. Tak, tady pak máme a no, zase vlastně jiný pohled, v podstatě skoro samé, čili nervus mandibularis, arteria maxillaris, muskuly pterygii. Tady je pak přehled nebo větvení nervus mandibularis, jo. lingualis, alvolaris inferior, jako dva hlavní větve, bukalis a temporalis, další dvě větve, no, nervi temporalis profundi, tady přichází chorda tympany pro zapojení no, tady vlastně, takhle, to je nervus lingualis, tady je nervus bramus meningeus, který se vrací skrze foramen spinosum a inervuje obaly mozku. Jo, nervus massetericus je malá větevka pro muskuli, pro musculus masseter, tady nervy trigují to samé. Jo inervují motoricky, esenciálně no, příslušné žvíkací svaly. Není v tom žádná věda. Naopak, tady pak máme arterium maxillaris, i pars mandibularis, pterygoda, pak tady pterygo palatina, o ní ještě budeme mluvit. No, zase i větvení, menší, větší větve. Když tak vždycky vidět meningia media média, dolepky a alveolaris inferior, do dolní čelisti, do mandibuly. tady ty ostatní jsou takové menší větevky. Bylo by dobré, kdyby je umíte, ale tak jo, zase začít vždycky od toho nejzákladnějšího, nejdůležitějšího. A to je ten pohled, je tomu taky ty jsou vidět. Jo, čili dvě schémátka, jak je to uloženo. Jo, pamatujte, že v podstatě všechno tady to je uloženo pořád mezi dvěma břížkami nebo mezi dvěma svaly. je Medialis to je mediálně, a lateralis to je laterálně, jak ji teda už říkají jejich názvy. Tak, máte dotaz k fosa který, infratemporalis? Něco nejasného. No, ta fosa jako není nějak až tak složitá. Je tam hodně věcí, ale Zase, když se k tomu posadíte doma v klidu, jo, krok za krokem, ohraničení, otvory, co je uvnitř, jo, s nějakým obrázky, s přednáškou, tak by to nemělo dělat žádné potíže. A která jsem pověděl, superficiální stavňovatě schémátka není, ale je vidět zde. Jo. Tady to je karotis externa, je jednotlivé větvení, No, tady superior, lingualis, tady víc facialis, tady to ta, někde tady, tady, asi, to je ono, měla být facialis, tady do zádu, occipitalis, auricularis posterior, tady je maxillaris, a tady ten konec, je arteria temporalis superficialis, probíhat tady, před meatus, porus acusticus externus, a tragem, nahoru skrz arcus zygomaticus do temporální krajiny. No, tady se dá nahmátnout před a je to i vlastně kompresní místo. No, kdyby bylo nějaké krvácení, řekněme tady jste spánkové no, temení krajiny, někde tady v té oblasti, tak tady můžete zmáčknout tu arterii proti arcusigmaticus a zastavíte krvácení. Poběhá tam sníž samozřejmě, tady je nervus avriculo temporalis, který nervuje právě tady senzitivně tuhle tu oblast. Jo, tady pak, co vidíte zde vzadu, tohle je nervus facialis po výstupu z foramen stylo mastoideum, už rozdělili na jeho horní a dolní větev. Tady vidíte pak motorické větevky pro musculus stylo hyoideus a musculus digastricus venter posterior. Jo, tady pak pokračuje arteria, značená arteria facialis, jo, Arteria labialis superior, nazalis lateralis, tady je arteria angularis. A tady v tom místě arteria angularis pak může, Většinou anastomozuje z arteria, no, arteria ophtalmica, která vlastně přijde z křesla, z optikus, z interni, čili tady zase je takové místo propojení řečiště arteria kerotis externa a arteria kerotis. Interna, jo, vnitřního koutku. Tak, jo, tady ty dvě struktury, to jsou žlázy, podčelistní, glandula submandibularis a tady podjazyková glandula sublingualis. No, vlastně o nich budeme podrobně mluvit v příslušné kapitole trávicího systému. Tak, stačila taková odpověď? Dobře. Takže to byla fosa infratemporalis a teď se posuneme ještě hlouběji na fosa pterigo palatina. Fosa pterigo palatína, na tom obrázku zde je tady ten prostor. Je to nejhlubší nebo nejmediálnější místo ve fosa, nebo fosa infratemporalis. Jo. Občas s tím studenti mají problém, kde se to přesně nachází, jo, čili takhle vzadu a ty lepce v hloubce. Fosa má takový zvláštní tvar, má pět stěn, má strop, který tvoří osfenoidále, z maxillaris, má ventrální stranu, to tvoří zase maxila, z infetrus a Potom tuber maxillae, tady. to procesus zygomaticus. tady. Pak ten prostor je uzavřený mediálně lamina perpendicularis osis palatini. Jo. Laterálně ten prostor ohečený není. Je tu laterální stěnu, kterou tvoří fissura pterygomaxillaris se vlastně koukáme dovnitř do fosa infra, do fosa pterygo palatína. Je to přechod mezi fosa infratemporalis a fosa pterygo palatína. Jo? A tyhle ty stěny, přední, teda přední a zadní, se zbíhají, takže v podstatě tady není žádná stěna, je to jenom hrot, který pokračuje přímo do kanalis palatinus major. Jo? Čiže úplně kaudalné ohraničení v podstatě není, jo? nemá tam nějakou typickou stěnu. Jo? na bočním pohledu má ta fosa takový tvar. No, přední, zadní a horní stěna. Pak má vnitřní a zevní. A vlastně spodek z toho hrotu vystupuje kanalis platinus major. Běží na tvrdé patro. No, ohrančení fossa palatina. Čili se zhora za zádu osfenoidále, vepředu maxila, mediálně s palatinum laterálně jsme řekli, je díra fissura pterygo maxillaris. Jo. Do fosy pterigo palatiny nicméně ústí spousta otvorů. Jo. Dopředu je to fissura vitalis inferior kudy probíhají tady ty struktury věnované a je tam muskus orbitalis, který je hladký, hladká svalovina. Jo, mediálně foramen sphenopalatinum, kudy běží artia sphenopalatina, ramina sales posterioris, čili větve pronos, foramen rotundum, nervus maxillaris vzadu, canalis pterigudeus, vidí vzadu, ve kterém běží nervus calis pterigudei, petrosus major, petrosus profundus, tyhle dva nervy, paraspadický nerv a sympatický nerv, nám vytvoří právě ten společný jeden nervus kanalis pterygdojí. Jsou tady arteria kanalis pterygdojí a vena, taky vlastně doprovázejí. Kanalis palatovaginalis, kde nervus pharyngeus a ramus pharyngeus, Taký taky malá, malý otvůrek. A kanalis platinus major, tady vlastně dolů, k běží Nervus Palatinus Major a Arteria Palatina Descendens, pak se dělí na Major a Minor, protože jsou kanále z Palatiny Minores, jo. ty vlastně pak odstupují z toho klad, kanály z Palatinus Major. A všechny tady ty nervy i cévy se pak rozdělí na majores, to je běží na tvrdé patro, a minores, to je běží na měkké patro. Tohle to jsou všechno tyhle otvory. Nicméně můžeme si říct k tomu obsahu tady všechny strukturám, že do fossa pterygopalatina vstupují nervus maxillaris skrze rotundum a nervus pterygoideus nebo nervus calis canalis pterygoideus skrze tyhle ty dva nervy přijdou dovnitř a skrze fissura trigo maxillaris, čili od nás, tam stoupí arteria speno, a, arteria maxillaris, její pars trigo palatina a principiálně pak dochází k větvení těch struktur, respektive je tady ganglion, ganglion trigo palatinu, se odspůjí nějaké další nervy jo, a všechny zbylé struktury, které jsou tady pak vyjmenované, kromě těch, které jsem jmenoval, čili maxillaris, kalistory a arter maxillaris, fosu platinu opouštějí. Zajména směrem dopředu, skrze superior, ale i dovnitř směrem do nosu, skrze foramen sveno palatinum. Malé větevky, například arteria kanály stridory, vstupuje takhle zpátky. Jo, tady ty cévy, nervy, dá zase vstupují takhle do kanálu takže se dostali k faringu. Jo, čili tři, stu, tři struktury principálně vstupují, všechny ostatní a se můžu říct, vystupují z fosa, tady palatína a běží někam jo, ke svému určení. Ta arteria maxillaris má tady takové čtyři hlavní větve. Arteria infravitalis, Arteria, arteria palatina, arteria palatina descendens a arteria canalis, nebo ramus canalis triglyde. A oblíbená otázka je, která z těch, tady z těch čtyř arterie je nejtlustší, nebo která z nich je koncová větev arteria maxillaris. Tak co myslíte? Máte čtyři možnosti. Jedna je správně, jenom jedna. Jo, Palatina, Infarbitalis, Palatina, Descendens a Canalis Pteriguri. Tak to vás myslíte, že konečnou větví z Arteria Maxillaris. Žádné typy. Dobře, prozradím je to arteria správně sphenopalatina, která pokračuje takhle dál do rostní dutiny a zásobuje sliznicu v nose. Čili to je vlastně větev arteria maxillaris, nebo můžeme říct pokračování arteria maxillaris. Čili ty ostatní větevky jsou v podstatě větvěmi z arteria maxillaris, sphenopalatina je pokračování běží do dutiny. Výborně. Jo. Tady to vypadá zase složitě, jo, ale říkal se doma v klidu se podívat, které díry tam jsou, jaké tam jsou, jak to běží. Jo. Je na to celkem hezký mazik v Čihákovi. Jo, většinou je to tady nejtlustší, ta konečná. Jo. Co pak můžeme říct, že ty ostatní větve se odvětvují a ta samotná atrie pořád pokračuje. Jo. Jsou samozřejmě říkujeme, situace, kdy jsou ty větve stejně tlusté. Jo. Teď nemyslím, že se arteria nebo aorta abdominis rozdělí na pravou, levou arteria iliaka komunis, ale například na stehne. Arteria profunda femoris je přibližně stejně velká jako pokračující kmen arteria femoralis. Jo. Ano, povídejte. Někdo se chce něco zeptat? Dobře, proč bychom ty větve? Abych to chodil. tu myšlenku, jo, v jako je taky hezký obrázek, kde jsou právě vyznačené tady ty otvory a šipky barvně, podle toho, jsou to nervy nebo cévy. A právě ty šipky vám taky jo, pomůžou, které vlastně ukazují, které struktury vstupují do fosfatového palatína a které naopak opouštějí. No, takže pak na tom můžete doma v klidu podívat. No, tady pak zase vlastně nějaký popis. Jo, čili maxillaris tady někde. Jo, je vstup. Tam mám běží arteria maxillaris. A vlastně žilní nějaké spojky, které běží obráceně. Jo, pak tady máme, je tam ganglion pterygo palatinum uvnitř. na nervus maxillaris. Jo, nervu, arteria maxillaris. Je i pár pterygo palatina to větvení, o kterém jsme teďka mluvili. Je tam nervus canalis pterygojí a samozřejmě nervus maxillaris, to je pak větví, žíly jsou podél tepen. Jo. Byly prostě asi tím takovým tukovým vazivem. Tady ve fosa nejsou žádné svaly, nic takového. A tady je ten obrázek štiháka. Jo, čili vidíte, tady vstupují ty struktury, čili Maxillary a canalis To tady není samozřejmě, že tady by vlastně takhle vstoupila ta maxilaris. Ty struktury jak vystupují skrze fisorobitalis inferior do foramen sveno palatinum nebo skrze nervus palatinus major ven do na tvrdé a i na měkké patro. Dobře. No, opět tady vlastně jmenované všechny struktury, o kterých už jsme dneska mluvili. No, Takový asi vlastně přehledný schéma CF nervů, že vstoupí tam nervus maxillaris a tady kanalis pterigideus, nebo nervus kanalis to je vzniká splnutí dvou nervů vegetativní nervus petrosus major a nervus profundus. Tyhle ty končí všechny v ganglion pterygo platinum, a ty parasympatické se přepojí a pozgangové vlákna, než to ty sympatické nebo ty sensitivní se nepřepojí, protože už jsou přepojeny, nebo respektive sensitivní se přepojí až v centrálním nervovém systému, můžeme říct. Jo. Cévy, Achter a pak její větvení různé struktury, různé nervy. Jo, se zbíjí obráceně, vytvořují plexus už ve fossa infra temporalis. Tak. Je to jasné? Víceméně. Takže no, opět, tady máme topografické prostor nebo topografické ohraničení. Tady opak nervy, tady opak cévy. To běží nebo vystupují z té fosy. Okay. Tady pak je jiný pohled, jo, to je to pohled z mediální strany. Když odštípneme os palatinum, ganglion trigo Tady vidíte, vstupuje nervus petrosus profundus. Nervus petrosus, a co kecám. Nervus petrosus major, tady je nervus petrosus profundus. Koukám na to a vydám nějak, jo. Tady pak běží ty nervy směrem dolů. Platinus major, pro patro. Palutiny tady pro mě, je patro. No tohle to jsou pak větevky, Pomocní jistiznici. Tady nahoře je pak uspořádání čichové jistiznice, čili filofaktor a bulbu, svoježí na lámina kybovaza. Vypadá ve ve skutečnosti takhle. Jo. Tak, tady pak máme asi pohled z vnitřní strany na CV, čili carotis, externa arteria maxillaris, tady jsou ty temporales, jo, tady meningia media, kterou pozme právě tady díky tomu očku, jo, tady by byla uh, alveolaris inferior a tady zase už jsme uvnitř, čili palatina. Descendence, nebo Palatina Major, tady je Canary jo, Svenu Palatina, tady někdy měla být Infa, Orbitalis, to se so samozřejmě blbě by tady, oh, určuje, která si to je, je spíš ta, běží do Orbity. Tady je topografie, vlastně na lební, na lební jo, O tom se asi bude mluvit, až budou vlastně svaly hlavy. Tady nám můžeme zmínit, jo, že je velice důležitá ta, galea aponeurotika, to je taková tuhá aponeuroza. To ní se upínají svaly, je například keči čelo, musculus occipitofrontalis. Já pamatujte si, že gala je pevně zrostlá z kůže, s podkožím, ale říct se, tady připojená, jak ukazuju, k periostu. Takže vlastně skalpování, jak to popisují všechny indiánky, jo, vlastně, že strhlo to celou kůži z vlasy i z galeo. Jo, se hodilo vlastně tady v tom místě. Ke skalpování může dojít i teď. Jo, většinou při nějaké jako pracovní nehodě, když se nějak vlasy vám zamotají do nějaké, nějakého stroje, že to vlastně strhne. Jo. tady pak vidíte, jsou tři vrstvy mozkových obalů, Duramater, mater a pijamáte, čili tvrdá plena, pavoučnice, měkká plena. Ovšem, budeme mluvit, budeme mít na to celou jednu hodinu, no, jenom povídat o obalech mozku a míchy a tady o cévách, takže toto, že skočíme, tady pak úpony, svalu a začátky, takže budou svaly. Dobře, tak tady bychom skončili, s, s jámami na lepce. Máte k ním nějaký dotaz? Všechno jasné. Dobře. Tak. Navrhuji pauzu chvíličku do 10.50. Pak budeme pokračovat s čelistním kloubem, lepka na vozence nějaké Další zajímavosti, které jsou ještě ulepky k dispozici. Jo, tak já se hodím mute. Máme pauzu. A kde to je? Budeme pokračovat. <coughs> druhá část se týká lectky jako celku. Tak řekneme si něco o o té jako takové. Takže první věc, počkat, Já je já mu to tady blbne. Tak, vidíte prezentaci? Ano. Výborně, tak jo. Takže nejdřív něco o spojení. Na lepce můžeme najít všechny typy spojení, jo, jak spojení kostí, tak spojení chrupavkou, vazivem a teda i kloubem. Jo. Vlastně synchondrózy, to je to místo, kde jsou ty kosti spojené trupavkou a tam to roste. Jo. Ty typické jsou teda, jak jsme synchondrózy, jo, jsou na bazi protože v baze principiálně vzniká osifikací schopavky, schopavčitého základu. Jo. Pro nás taková asi nejzajímavější je tady synchondrózy sphenopetróza en petrooccipitalis, protože tady ty synchondrózy, když většinou neosifikují úplně a po nějaké době jo, z nich na jejich místě vzniká foramen lacerum. Jo, čili u normálného, řekněme, živého pacienta, živého člověka, nemáme foramen lacerum, jsou to synchondrozy, jo, ale samozřejmě dlouhý pobyt v hlíně chopavce neprospívá, takže po nějaké době se nám vlastně vytvoří foramen lacerum. Jo. Uh -huh. Tady. Jo. Má různý tvar, proto jsem lacerum, protože roztržené, protože vlastně velikost toho otvoru jeho tvar závisí od toho, jak je formována ta chrupavka. Cyanózy, sfenoxypitál je pak tady. Připojí se vlastně os occipitále. Kos za sela toucika. tady pak nějaké menší synchondrozy, které se nacházejí na tlivých kostech. Jo? čili na bazi synchondrozy. hlavní je sferopetróza. tady v tom rohu, protože mezi osfenoidále a os nebo pars petróza osis temporalis, jo, čili petroza. Druhý typ spojení jsou vazilovým spojením, jsou švy. To je postupně se Je jich několik typů. E, jako je to spíš tak jako, jako embrionálně, že třeba vidět, maj jakou mají jako osfikaci. A může to mít význam klinický v tom, že na základě jako toho původního říkáme, vzoru, jo, může být napad například nádory. Jo, pokud máte nádory na bazi lební, tak jsou pravděpodobně určitého původu. Jo, nějaké, nějaké, kdyby mohl být nádor z nějakých kostí u jako tak spíš vazivového. Samozřejmě může být nádor přímo kostní, jo, ale to jako z toho, že některé takové ty vývojové věci jak se můžou projevit. Právě tady země, země a v řekněme, v onkopatologii bychom mohli žít. Jo, tady, tady je 33 dohromady, všude možná s kostmi. Tady na kalve jsou takové ty největší, neviditelnější. sutura sagitalis, Spuje spojuje pravo os parietale, sutura coronalis, os frontalis, os frontale, os parietalia, sutura squamosa, squama osis temporalis a parietalis, a struktura Lombardia zase připuje o hospitále směrem dopředu. Jo, tady se vidíme jo, některé ty švy. Jo, mají některé, jsou různé typu. Jo, nejtypické jsou zubaté, serát nebo dentikulát, podle toho, jak je mají velké nebo malé zuby. Jo. naopak některé jsou plánáé, čili ploché. Je to podobné jako u plochých kostí, v se se tupo dotýkají a skvamóza, ta sutura je spojená, spojená, šikmo, se překrývají jako šupiny, skvámy, typicky je tahle ta vlastně, to tahle ta temporoparietální sutura, jo, vlastně se překrývá, tahle ta temporalis překrývá os parietále, ten dolní okraj, jo, je to hezky vidět na kostech, co máme, k dispozici. Takže, pokud se to ještě nevideli, neviděli v úterý, tak se to nechte ukázat od svých jo, vyučujících lektorů. Jo, ať už dneska, nebo na příští hodině. Jo, tady pak je přehled, to je stěháka, ty jsou všechny vyjmenované. Jo, principiálně se podíváte, většina z těch sutů, nebo z nich se jmenuje podle toho, jaké kosti spojí. Takže to vás si udělat přehled a vidět někde ty hlavní. U ostatních člověk to nějak vymyslí, když na to přijde. to splní, spojení. Vazujem. Ano, musíme to nějak ještě rozpočítat, aby se to vlezlo pomedzi pitevnu a tak dále. Snad by mohlo začít samozřejmě už příští týden a pak pokračovat nějak ten další ještě týden, dva až do zkoušení zlepky. Tak. Specifické nějaké sutury jsou tady, například na patře, je sutura incisiva, jo, to je tady ta šel, která připojuje jo, část horní čelisti, to os incisivum, samotné horní čelisti k maxile, jo, může být víc méně vyjádřená. A další je pak typická sutura frontalis, jo, která odděluje pravou levou os frontále, které jsou párové v době, a pak zroste. Jo. Pokud nezroste, tak se tomu vlastně prezistujícímu říká sutura persisté, boli metopika, jo, a považuje se za vývojově progresivní znak, jo, že mozek se zvětšuje a tak brání vlastně uzavření toho švu. Takže kdo má sutru etopiku, tak bychom mohli, bychom mohli předpokládat, že měli být chytřejší, jo, než ten, co nemá, ale aby to bylo tak jednoduché typická pro ženy. Jo, takže by měli být kolegyně chytřejší než kolegové, statisticky. Tak, tady to pak vidíte na obrázku, jo, když je celá ta sutura persistence. Většinou však ty lepky mají takový kratší, kratší suturu. Jo, tady většinou jenom někde v oblasti glabely. Je to vidět, nebo je naznačená. No, A nás tady nějaké další kosti nebo jo, varianty sutur a tím pádem samozřejmě i jo, nějakých kůstek. To je dobré vidět, že existují takové varianty, abyste si na CT nebo na RNG nemysleli, že má pacient zlomeninu nějakou, ale on může mít akcesorní kost nebo kosti. Jo. A to je celá se věda, to tak můžeme přeskočit. A další faktypen spojení je konfózis, Jo, čili spojení nebo připojení zubů, dostane vklínění zubů do čelisti. Jo. tady o tom spojení je typy vlákna a tak dále. Opět budeme povídat, až budou zuby. Vědět, že že také něco existuje. Jo. A pak jsou tady vazy, které zajména například popují baz, bazy a dolní čelist. No, ligamentum terigo spinale. Takhle horizontálně. Ligamentum spheno mandibulare. Ligamentum stylo. Joideum, by měli takhle dolů, tahle chybička vidím v prezentaci. Ligamentum stylo mandibulare a je tady naše nejoblíbenější ligem rafe ligamentum mandibulare nebo rafe mandibularis, jak už jsme se o ní zmiňovali zde od procesu pterigudeus. Jo, právě na mandibulu, či tady je ta hranice mezi, tady se napojí muskulus bukcinátor zepředu, tady zádu constrictor fangis superior, a co je důležité, vlastně tady ten prostor, když se na podíváte, my se díváme z mediální vnitřní strany, ale ten prostor, který je zevně od toho rafé, čili z našeho pohledu za, mezi ním a tady kostí, tak to je ten prostor, do kterého často časahuje korpus adipózum buce. Specifickým typem spojení pak to tady jsou fontikuly, ty jsou typické pro dětskou lepku. Tady ještě jednou, jednou pohleb. Ligamentum stylo mandibulare. Ligamentum spheno A tady je to spino a uh, třeba to ligamentum raboráfe lig, by bylo bukofaringa někde takhle napjaté. Zde. Tady samozřejmě není. Tak. Fonticuli, lupé jenky, taky jsem říkal fontaneli. Jsou specifickým vazivovým spojením, typickým pro plodu a teda novorozence. Jo, jsou takové větší plochy, lupínky, které vyplňují prostor mezi jednotlivými kostmi, které ještě nejsou plně osifikované. Jo, díky tady těm lupínkům jsou ty kosti pružně spojené, které se můžou jemně pře sebe přeložit jo, a to umožní konfiguraci lepky průběhu porodu. Jo. Potom to vlastně může být tak natěsno. Jo. Ten předozadní rozměr největší, lepky na rozence a předozadní rozměr diameter recta angustia pelvis. Jo. Nicméně pokud došlo k velkému slačení, tak to už, to už je nebezpečné, protože můžu poškodit mozek nebo cévy, které, například je o šví, které běží vlastně až vy. Žilní splavy, to je běží podél Elšovou, například podla sutura sagitalis běží sinus Sagittalis superior jako hlavní odtok. Jo. Fontanely jsou dvě takové hlavní. Fonticulus, nebo fontanela anterior, to je tady, má rombický kosoštvercový tvar jo. mezi osa parietalia a mezi dvěma osa frontalia. Jo, ze zádu pokračuje jako sutura sagitalis, dopředu jako sutura frontalis, do stran jako sutura coronalis. Uzavírá se zhruba mezi jedním a třetím rokem. O takové jedno roku už by neměla být hmatná. Jo. Ponticulus posterior je tady vzadu. To je tahle trojka. Má tvar trojúhelníku mezi. Sutura sagitalis a sutura lambdoida. To se uzavírá mnohem dřív. Ty sutury se dají využít. Jo? Jednak v po průběhu porodu jsou hmatné, takže porodník se může orientovat, vlastně, jak je otočená ta hlavička, jo? jak se rotuje. A tak se dají využít jo? poznatálně jo? k vyšetření, například může udělat transkraniální sono nebo echo se tomu říká, jo, nebo sonografii MKC nebo mozku, protože tam ještě není kost. Nebo případně například jo, můžete odhadnout, jestli ten novorozenec nemá nějakou patologii, jo, protože například kdyby byly propadlé ty, jsou ty ty fontikuly, tak nejpravděpodobnější příčina je dehydratace jo, u toho novorozence. Může mít chudá například taky průjem typicky. Naopak, pokud by to bylo vypouklé, tak to může znamenat otok mozku, jo, hydrocefalus, mozkový nádor, je něco, co s většinou jako, se vlastně vyklenuje ven. Uh, ano, ty fontikuly jsou vlastně, můžu, mohli bychom říct, že postupně ta kost tam dorůstá. Nevím, jestli tady bude mít lepší obrázek, jo, tady. Jo, k tomu se hned dostanu. Jo, pak jsou tady ještě dva menší fontikuly, sphenoidalis a posterior tyto už nejsou matné, jo? takže jenom vidět, že existují, prostě se uzavřou. Ty fontána, když vypadají takhle, oni vlastně se uzavřou, jo? Osfikujou, protože tady vidíte, ta novozenec má takové výrazné hrboly, typická lepka novozence je pětihranná, jde vám tady jsem zapomněl, že můžu kreslit, jo? takhle, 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 takhle a takhle a tady se úplně, jen to úplně nepasuje, jo, protože tady kde je tuber, tubera parietália a tubera frontale a tady je tuber occipitále. Jo, jsou místa, kde začíná osfikace té kosti. Jo, a tady je to tak naznačeno, že ta osvika proběhá radiálně, paprstčitě od tohoto centra. Jo, čili tohle je první osvikované, tohle je vlastně všechno vazivo a postupně se to šíří Jo, do té periferie té kosti, až v podstatě dojde k úplnému zrůstu jo, všech těch prostor. Jo, třeba vezmeme těch fontikulů, zůstanou tam jenom ty švy, kde ta kost ještě roste do, do, vlastně lepka do, velikostně a nakonec se tam můžou zrůsty ty švy. Právě pokud do, dojde k předčasnému zrůstu některých těch švů, tak to může způsobovat různé patologie, lebek, jo, nějaká turicefalie nebo Brachicefalie, dalichocefalie, čili takové zvláštní tvary lebek. Něco na konci pár slajdů, se to můžeme zmínit. Jo, čili on vlastně zosvikují celé. V podstatě fontikuly jsou jenom místa, kde ta lebka ještě nestihla osvikovat. ale pak to zosvikuje nakonec. Jo, v tom čase, jak by bylo uvedené, čili tady, tady do 6 měsíců by měla být, co 3 není hmatná, tahle je tak hmatná do roka, ale tak osvikace 1,5 až 3 je to individuální. Jo? A jak říkám, má takový typický pětiúhelníkovité tvar. Já, se já to vyčistím všechny kresby. No, čili to je pohled ze strany. No, čili asi vidět tady takové to paprskovité, řekněme, šíření té osvikace od středu těch kostí, o to největšího zakřivení směrem do periferie. Tak. Typicky pak máme sorus kostí, jo, kostěné, či tady například na ostemporále, nebo ospitále, že ty jednotlivé části jsou do dohromady. Jo, ostemporále, například se schládá z té skvámy, pars petroza, procesus mastoideus, ostimpanikum, procesus tyroideus, Jo, ale on to pak všechno zroste dohromady. A samozřejmě šví pak taky většinou časem zrostou sr po skončení růstu. Jo, čili tady nějaká se šví, struktura, Nikolális. Jo, struktura Sagitalis. Tohle je u novorozence struktura Sagitalis, ještě hladká, protože se nestihli vytvořit ty, říkme, ty nebo zářezy na tom. A té kosti tady taky, jo. osa suturále a jsou takové ty kosti navíc, které se můžou vyskytovat v těch švech. Ačka, já se ještě tady vrátím k tomu na vrozenci. Ještě máme tu lepku. Jo. Co byste měli vidět k lepce na vrozence? Kom tady těch věcí, že má ty fontikuly, vidět, že nejdelší rozměr předozadní, je zadní, jeden za půl, Momentíček, jenom z tohle to. Pardon, musím se musím tady z toho zorientovat, co to tady mám. Aha, tak dobře, o ještě si budu mluvit za chviličku, když tady mluvím o těch spojeních. Tak, pardon. Uh, moment, já se to musím tady zorientovat. Tak. Hmm. Tak, abychom se tady z toho zorientovali. Takže, toto je ten takže vrátíme se teďka k tomu ještě čelistnímu kloubu. Jo. Čelistní kloub, tady má takový přehled, je kloub bikondylární, to je osí, jo, je pohyblivý a pamatujte si, že ten pohyb probíhá vždycky v obou kloubech najednou, v pravém i levém. Hlavici tvoří kaput mandibulé, rámku tvoří fossa mandibularis a k ní patří i tuberculum articulare před tou fosou mandibularis. Jo má tuhle kratší kloubní povzdoch, která sebe, jak jsme řekli, zaujíma i tuberkulum artikuláre. No, Ligamenta, podstatě jsou to podobné, ty, které jsme, o které jsme už mluvili, které jsou v okolí kloubu, spevňují celé to spojení. Co je důležité, že je tam diskus articularis, zvláštní no, zařízení kloubu, který rozděluje kloub úplně na horní a dolní horní a dolní polovinu toho kloubu. Jo, proto je tady membrana synovialis zvlášť. Ukážu tu polovinu. Tady jsou pak pohyby. Jo. Elevace a deprese jsou pohyby ve smyslu otevření a zavření pusy. Jo. Protrakce a retrakce jsou pak pohyby mandibuly. Jo, směrem dopředu nebo dozadu. A pak do A Taky se používá pojem, jo, vidíte, protruze, propulze, Čili dávajte si na to pozor, o čem mluvíte. Jo. Nicméně vždycky, když je to něco pro, to jsme dopředu, re, nebo retro, znamená směrem do zádu. Jo, pak tady máme nějaký popis jo, těch pohybů, čili jsou to pohyby složené, protože díky tomu, že tam je ten diskus, tak se pohybuje nejdřív v jedné polovině kloubu, pak druhé polovině kloubu. Je v míře, de kloub, je v míre depresi, chudák, v střední poloze. A jo, je tam vazivá chopávka místo A tady je důležitá ta věc, že trigidus lateralis se úplně do kloubního pouze a tím pádem do discus articularis. No, bylo to vidět na těch obrázcích předtím a teďka to bude vidět taky. Takže vlastně stahem diskus um, musculus trigidus lateralis dochází k posunu i diskus articularis. Jo, tady máme pak obrázek. Jo, zase, jak to vypadá s těma ligamenty v laterále, které to přikrývá. A pak průřez, jo, hlavice, kloubní disk. Jo, může se vyskutnout vyskup, perforace ve stáží ako specifická strukturu pak tady ten zenkyrov retroavokulární polštář, je to tukorazivo se spoustou C, to bude vidět někde na nějakém obrázku, tady vidíme skutečný průžes, další diskus tady, jeden vlastně jako kdyby jedna, jedna kloubní štěrbina, druhá kloubní štěrbina, nebo tady, nebo taky se zde jedna, druhá Jo. Vidíte, že to, to jsme rozhodli takhle rozdělené, teda to je takzvaná bilaminární bylami, zóna, ten diskus. Jo. Tady je pak ten zenkeru retroaktivní polštář, jak říkali, cévy a žily. Její hlavní funkce je udržovat v podstatě stejný objem tkáně, protože když obtvíráme mandibulu, tak docházávání je posunou posunu jsme jen dopředu, až tady na tuberkulum artikuláře A vlastně nám tady vzniká, můžeme říct, prostor za mandibulou. A protože nemůže být prázdný prostor, tak díky tomu, že tam je díky můžeme ten polštář s těmi žílami, tak když se ta mandibula posune dopředu, tedy vzniká, můžeme říct, potlak mírný, a ten zemkrvý polštář nebo ty cévy se vyplní krví. Jo, a tím pádem je celkový ten objem toho prostoru zachován. Naopak, když pak dojde k elevaci mandibuly, jo, se vlastně mandibula se zatlačí, ta hlavice zpátky do jamky, toto způsobí stlačení toho polštáře a nadbytečná krev se uvolní a odteče normálně do oběhu. Jo, opět pořád držíme stejný objem tkáně. Takže vidět něco takového existuje. Jo. tady máme zase vazy, o to jsme už mluvili, protože jsou vlastně samé na lepci, které spojují lepku pomocí vaziva, kom to kromě teda ještě spos, říkáme, posilují ten kloub. Jo, nedo, nedovolují úplně nějakým divokým pohybem v kloubu. No, co důležité je pro ty pohyby, i když, jak je tady napsáno, jo, a, že jsou vlastně mimo kloub, jo. čili nejsou přímo v kloubu nebo těsně u něj, ale jak vlastně kloub hejbe mandibulou proti bazy, tak i ty vazy, které běží z baze na mandibulu, mají nějaký vliv na podivlivost toho kloubu, když nepřijímí. Určitě no, dali skutečné preparáty. Sednomandibulární, sednomandibulární a tak dále. Skutečně existují, to laterále. Tak, pohyby v kloubu. Otevření, zavření, posun dopředu, posun zádu a všechny nějaké laterální posuny, čili otevírání nebo dopředu je to elevace, a deprese mandibuly, naopak zavření je elevace. Zadu, retrakce dopředu pro a latropouze do strany. Jo, to je protrakce a rotace jo, kombinované. To znamená, kdyby jsme chtěli posunout čelist, řekněme, doprava, jo, tak v pravém kloubu bude probíhat rotace, své doprava, než to laví se posune, jo, protrahuje směrem tuberkulum artikuláre. Díky tomu můžeme posunout čelist hodně do strany samozřejmě zase je to individuální, jak moc to půjde. Tak, tady ještě jiný obrázek, jo, zase jak to je ta kapsula klouby. Jo, tady jsou pohyby kloubu, tohle ty obrázky jsou včiháka, takže se na to podíváte. Svaly, které pohybují čelistní kloubem, jsou jak žvíkací, jo, tak další, To je úplně na mandibulu, co na milohydeus nebo Digastricus. Jo, tady jsou je pak vyjmenované přesně to, co dělají. Jo, tady jsme si říkali svislé snobce temporalis, horizontální snobce temporalis, čili každý čas na svoje vlastní říkajme, zájem nebo pohyblivost v tom kloubu. Jo, další svaly zavírají, otevírají, posunují dopředu, dozadu, do strany podle směru a funkce jejich vláken. Jo, to je ještě jedno, už se jak to vlastně vypadá. Důležité vědět, jo, že pohyby v kloubu a o zatížení kloubu je důležité pro správnou funkci čelisti a zubů. Jo, nemá zuby, nemá procesus avolaris, Tež má takový velký, široký úhel jo, mezi korpusem a mandibule. Jo, a pak dospělí to má teda, říkajeme, normálně. Jo jako se ten úhel zmenší a pak ve stáži to zase natahuje a procesus alvolaris mizí. Je to tedy to funkční struktura, takže pokud ten pacient nemá zuby a ani nenosí zubní protézu, která by vlastně tím žvíkáním stimulovala tlakem tu horní plochu mandibuly, tak ten procesus alvolaris zaniká a už se neobnoví. Jo? Z toho pak vyplývá jedna klinická věc, že u těch starých lidí může protéza utiskovat nerv, nervus mentalis tady, jo, protože díky těm změnám se vlastně jako kdyby pootočí ta přední stěna, nebo přední plocha mandibuly a ten nerv pak vystupuje směrem nahoru jo, a ne dopředu jako normální populace. A když ten pacient si na to dá na tu protézu a pak začneš vejkat, tak samozřejmě cítí bolest. Jo, tady se vlastně někde to vidět je, někde není zlomeniny. Jo, tady zlomenina Karla IV. toho utopil při rytířském turnaji. To nějak 1350 nebo tak. Už to vypadalo, že umřel, nakonec to přežil. Tady je Tak, co k tomu novozenci? Velice rychle. Krom toho, že má ty fontanely, fontikuly a ty švy, o kterých jsme mluvili, Typickým znakem jsou, že má je trošku jako jemně prodloužená, dolichocefalická, má asi 34 cm obvodu, má velké neurokránium a relativně malé splantrokránium. jo. mandibula je nízká, ten angulus mandibule je nízký, je tady struktura menty, tady vepředu, či mandibula je párová ještě, nemá, tohle je velice důležité, Jo. Nejsou tam paranasální dutiny, ty vznikají až po narození. Jo, Novolzenec a kojenec ještě nemá paranasální dutiny. Jo. Má, má která je oddělená od, od, horní čelisti. Tak například tady ještě nemá ostym, panikum. má jenom má jenom ano, s tím panikus, jo, tak ten typický tvar. Délka přišlo zadní 11,5 cm. Jo, tady to máme, délka, šíška. Ovod. Jo, tohle to je. Jo, ten obvod je daný právě tady těmi body, jak jsme si říkali před chvílí. Fontikuji, kde je pak zase. Mandibula no, různé úhly, které vykazuje v průběhu života. No, tohle to je konfigurace, čili jak se lepka přeskládává, jemně stlačuje v průběhu porodu. No, ty kosti se můžou jemně pod sebe podsunout, pod ale jenom fakt jemně. No, se pak se to vrátí zpátky většinou. Polaň rozdíly, protože už nemáme čas to si přečte ten doma, jo, které jsou, nějaké v A pak tady si podívejte na, na, na ty antropometrické údaje, aspoň vidět nějaké ty základní pojmy, co je to Brigma, Bazion, jo, a tak dále. Tady takové nějaké z těch nejhlavnějších, jak se meží ta lepka. Tak, jo, je vady doma nebo někdy příště. Takže to by bylo všechno z dnešní přednášky. Máte nějak dotazy k lepce? Nebo lepka je komplet jasná. Dobře. Tak. Pokud nemáte žádné dotazy k lepce, tak já se s vámi loučím a uvidíme se buď dneska na praktiku, nebo teda v pondělí na pitevně. Mokla bych se jenom zeptat, jestli to zkoušení zle?